10. 25. a 25. dubna sportovní hala Arena Sparta pod Vinný mlýn. Chybo, Street, Moderna, Show, skvělé taneční týmy, skvělá taneční atmosféra. Více informací na www.tanecniskupinaroku.cz. Partnery projektu Cereálie Emko, Mladá fronta dnes a Evropa 2. Emko taneční skupina roku 2010. Jedinečná taneční show. 25. a 25. dubna sportovní hala Arena Sparta pod Vinný mlýn. Okno Therm, plastová a hliníková okna. Nejlepší jarní ceny. Žádný lacení dům. Poctivá česká okna Okno Therm. Poctivý český servis. Okno Therm. www.oknotherm.cz. Jsme u vás doma. Parádám. Pam pam. 1, 2, 575, 834, 1000. Ano, 1000.